Lidi, čo dneska vás vítám do videjka ze hry Ark Survival Evolve z mapy Barguero. Já jsem Extra Poko Ama a v dnešním videjku plánujeme tady tohle Galimima a něco dál. Ne. Tak. Chceme ho ochotit, protože takhle je zaseklej. To je super, protože jinak je hrozně těžké ho ochočit, protože se nemůže chytat do boly. Prostě to nejde. Takže jsem ho pak odklíčil ze všech stran. Tak doufám, že je to bílohravec, ale fakt nevím. Jo, to je bílohravec. On je hrozně rychlej, proto se těžko aj ochočuje. Hlavně netrefí toho trajka. To byl mrtvej. Ne, my jsme ho zavraždili. Vidíte, se mi ho nepovedlo teda ochočit, tak nic. Ale budeme dneska i tak dělat hodně věcí. Jo, za kamerou jsem udělal tu udírnu a jinak nic jiného. Jo, a ještě jsem to položil ty ohniště, to až tady začneme vypíkat první maso za maso. Tak. O. Dáme sem maso. Já do nějakého parasaura se mi zdá, že jsem si dával nějaký věci. Jo, tady jsem dal protože vodu toxin parasaura, aby to mohl tady podpálit. Rozdělit na půl 50. Dáme zapálit. Tady dáme půlku. Tak. A tady taky. Dáme, ať už nemusíme pak jíst to normálně aby nám to něco dělalo. Můžeme si už udělat. A i asi brnění. Tady lepší. Tohle. Aha, já už nemám co. Mám všechno. Počkej, co už mám, jo. Ještě kalhoty. Máme všechno. Za chvíli budeme moct dělat aj sedlo na pteranodona. Takže jdeme se podívat, co bychom mohli ochočit. Dyla nechci. To už říkám teď. Taky ne. Nevím, jestli všechny mody fungují. Takže pokud bychom měli umít, tak by nám věci měly zůstávat. To fakt nevím. Tak radši nebudeme jen tak prostě umírat. Tady se podíváme. Docela hezký to tady je. Tady je i metal. Dobrý. Lidi,
Vím, co budem dělat. Jdem ochočit toho ankylosaura. Já mám málo životů. Pět. Je to nízká úroveň, ale teď nám bude muset stačit. Jsem to ještě nezvýšil totiž. Ne, já nemám jídlo. Tak blbej, nech mě. To možná zjistíme, jestli... Jo, dobrý, funguje všechno, jak má. Spavnu se tam normálně. Jo. No tak. To už nevím pokoušet, takže to ochočíme někdy později. Trixík. Ten by možná šel. Tady z Toxin Parasaura. Aha, to je ústím na ránu. Tak Toxin Parasaurus je OP jak blázen. Když je uspávám na ránu jedním bouchnutím. Takže dneska budeme mít Triceratopse. To je dobrý. Dokonce dva budeme mít dva samce další. Ještě. Já tady vezmu pár tady těch brýsek. Jo. A dám mu je. No a zkusíme ochočit takhle to ankylosaura. Oni mezi tím se proberou. Budou naši. To je úplně jednoho. Ale tady s tím. To jsem nevěděl, že je to tak OP. No. Tak to jsem rád, že ho máme. Želva další mrtvá. Takže snad to dáme všechno. A nebo nezkusíme rovnou toho stega. Ten by mohl být docela dobrý. Podíváme se na kolikátý úrovni je stegos. 26. No, to ještě nemáme, ale to je jedno. Tak toho někdy později. Ty vole. Ty vogo. T-Rex. Lidi. Je to velký risk. Asi umřem. Ani Parasaurus taky, ale jdu ho zkusit ochočit. Snad je to malá úroveň. Lehni, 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 lehni. Co? Je to malá úroveň. On už zdrhá. Kusně. Já si jdu pro něho. V druhé epizodě hned T-Rexe. No. A já vidím ještě 36 tu samici. No, tak to je poprvé, co se něco takového stalo. Tak ty... Usni.
Tak ti dinosauři jsou mega OP. Já budu muset něco zavraždit, ale nevím co. Tohle. Šmejcka. Jak tady tím dám všem za siberijsky, ať je ochučím. Když už jsem je uspal. Teda. Lidi? No, tak to jsem fakt nečekal, že dneska uspíme T-Rexe. A ještě navíc docela vysokou úroveň. No tak, Ankylosaurus je mrtvej, aspoň bude mít masíčko pro Tyrannosaura. Alespoň něco, snad T-Rex se neutopil. No, samice Rexika. Kolik mu to přidá, abych věděl. Za chvíli bude můj. Tak ale, tak tohle budeme ochučovat fakt jako nejlepší začátek arku. No Toxin dinové jsou mega OP, tady Toxilons dinové jsou fakt jako OP jak blázen. No, tak tohle video mělo být úplně o ničem jiném, že budeme začínat stavět základnu. Ale, no, tak to je jináčí masíčko. T-Rex. Ale dobrý, lepší jak aby ho zabili, ne? Jako nějaký dobrý věci bych měl získat, kdybych ho zavraždil. Ale... Neskusíme rovnou? Ne, Bronta ne. Bronta nepotřebujeme ještě. Citronová semínka. No. Galimima můžem ochočit, když nám hned na začátku to nevyšlo. No, tak budeme mít aspoň Galimima, když to na začátku tak nevyšlo. No. Čekal jsem teda jináčí začátek. Počkat. No, ochočíme se i koně. Teda. Lidej. Tady byl totiž ten kůň. Tak toho zkusíme taky. Protože no Toxin. Je Toxilon totiž. Máme 9%. Další T-Rex! Jak z něho zeskočit? Tyva, dělej, pryč. A jdeme pro druhýho T-Rexa. Já to totiž nedám. On by nás zabil. Jinak? Takže 2 T-Rexové na jedno video. Kdo ví, uvidíme. Hlavně se nesmí dostat k naší základně. Počkej, co? Jak rychle seš tady, ne? Kámo. Ne, stekyč. Takže další T-Rex bude náš.
Proč je tady tolik T-Rexů a já je tak moc ochočuju? No, jo, tak tohle bude o dost lepší. Primate. Ten dáme tady a hlavně na tady tuhle samici. Lidi, no, to jsem fakt nečekal, že dneska ochočíme 2 T-Rexe zároveň, no, fakt jako kousky. Co, kolik už má? Myš mi blbne. Lidi, nedivte se, že je to tak blbne. 84%. Ty už pojď za mnou pomalu. Ty máš kolik? Jo, ještě 0. Ale za chvíli. T-Rex bude náš. Lidi, já tomu nemůžu uvěřit. Co? Teď jsem měl Galemima, ne? T-Rex, máme samici level 5. Jo, ha. Iga. Aha. Triceratops. No. Tebe chci. Už budeš. Každou chvíli. Rychle, ať máme ještě tam na Triceratops. No, lidi, já to nechápu, jak jsme to zvládli. Jsem myslel, že jsou teda horší ty. No, tak si Toxon dinosauři. Tak jdeme zpátky do základny. Tak dobrý. Vidím T-Rexe v druhém díle. Já to nemůžu prostě chuť pochopit. Že jsme zvládli 2 T-Rexe. No. Teď mu to budu dávat hlavně do životu. Ať ho jen tak něco nezabije. Oni jsou tak hezčí. Napište, jak se budou jmenovat. Ten Pterodon, dobré. Noxon. Takže to si pochčíme. Tak nás už si jen tak nikdo netroufne, když máme 2 T-Rexe. A škoda, že na ně nemáme sedlo. Tři 3000 životů.
slušný. A tady tebe a ti tohle. Verisky. Protože ty už každou chvíli budeš. A teď se vrátíme k Pteranoddonovi. Jestli Pteranodon bude taky tak OP jak tamtí, tak máme všechno vyhraný. Protože stačí je jenom uspat. To jsem fakt rád, lidi, že se to povedlo. Ale budu se snažit vydávat tady tu sérii brzo. Co nejdřív. Už konečně aspoň 20%, doufám. To asi nebude, ale lidi, to je mi jedno. Máme T-Rexe, 2 T-Rexe. To je mega dobrý. Nikdy jsem neměl takovou radost z toho, že mám T-Rexe. Protože vždycky jsem to musel ochučovat pomalou metodu jako normálně. Střílením. A teď, jak jsem si sem dal ty 50% Noxious Diny, tak je to o dost lepší. Mám přistaň na L-ku. Na L-ku se mi zdá, že mám přistaň, nevím. Ježiš, já to prostě nemůžu lidi pochopit. Vůbec. Právě že. No. Tak to je fakt super. 2 dny. No. To je super. Nevím proč. Počkáme, půjdeme do základny a nevím. Půjdeme se tam podívat. Tam odkud přišli ti T-Rexové. Takže tam bude víc věcí. A nebo samec T-Rexa. Kolik chybí? Jo, ještě 20, tak si chvíli počkáme. Videa každý týden vyjde minimálně jedno až 2 videa. No, spíš 2 až 3 videa každý týden. Pak až a bonusový budou vycházet. Hlavně tady Ark série bude pokračovat dlouho. No, těšíme se. Co to se mnou hýbe? Je tam další T-Rex? To by mě naštvalo. Protože dalšího nepotřebujeme. Vymyslel jméno i pro samce. On je rychle jak blázen. Pojď tady. Stegíčku. No. Chystaň.
Kde mám mého parasaura? Kde? Tady se jenom, ty ale. Jo, tady je. S tebou se tam radši jdu podívat. A ochránku si neberu. To zvládnu. Nenapadej mě. Lidi, já to prostě nemůžu pochopit. Já jí to nenapadej mě. Dobrý, další T-Rex tam snadnej. Já si počkám. Jo. Tak a je po něm. Tady mají kovy. Neboli železo. Na další. A jinak bohatá lokace. No. Tady jsou i krystaly. Kareno. Kdo viděl můj song, tak ví. Toho musíme uspat. A odpíčit. Než se dostane dolů. Carnage. A taky na něj seženu sedlo dřív jak na T-Rexe. Musím ho chvíli nechat vyhledat, nemám žádný maso. Tam je hodně masožravců. No, lidi dodat masičko karnové a uvidíte ho v příštím videjku. A ty už se chýlí ke konci. Dáme mu masičko. Kde je? Jo, tady. Tak, dáme mu masičko. No a videjko se dostalo do konce. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, zvoneček. Byla tady akce, tak zatím čau.